exciting. Sponzor pořadu je Svět oken, největší regionální výrobce plastových a hliníkových oken pro váš spokojený a komfortní domov. Sponzorem pořadu je zásobování teplem Vsetín akciová společnost, váš spolehlivý dodavatel ekologického tepla. Člen skupiny mvvenergie.cz. Sponzorem pořadu je společnost JC Metal, tradiční český výrobce a distributor kvalitních upínacích nástrojů a svařovacích stolů. Na Bečvě jsme hráli ogarama na kvintáky, kvintové hřiště, měli jsme hokejky, jsme neměli, jsme měli ze stroma ty halůzky udělané a potom byly hokejky, jsme měli. Hráli jsme ten hokej takový, no tak dětský, no brusle, boty, no a ty normálně pumpka nebo v gaťa takový nehrali mali. Na hlavě byla nějaká čepica, to jsme, helma nebyla. To bylo také jednoduché. Byli jsme rádi, že jsme se tam dostali a že jsme jezdili a hráli. Velký zájem byl, to se hrálo. No. Každému to nešlo. Jak se trénovalo? Trénovalo se dvakrát týdně, když byl led, no tož tam se dělali led, se dělalo na hřišti s kvárovem, tak tam stříkalo se, že tam byl hospodář, stříkali jsme a pomáhali jsme stahovat sněh, no a ledaři pustili a střídali šlauchem, no lítali pan Pokorný, a Šamalí, to ještě si pamatuju. Mantily byly definitivní, demontovalo se to vždycky jako na jaru, aby to bylo pro fotbal, tak se to odnášeli a my jsme dokonce tam si klub zařídili si, postavili jsme si takovou šatnu dřevěnou, brigádnický, v tom rohu tam byla šatna ještě. Na té Tyršovce, to bylo všecko na Tyršově, na hřišti stadionu. Za Vsetín to se hrálo od malička až do konce. To bylo po válce do roku 65. To bylo taková soutěž, liga to ani nemůžu říct, byla liga. To byly jako kraj Moravoslezský, co jsme spadali pod Moravu. To bylo Vsetín, to bylo Hranice, byly tam Hranice, Lipník, Přerov, to byly soupeři. V Ostravě tam bylo hodně, to bylo na Příboze, Odra Příboz, jako jméno, ale bylo, říče bylo Kotace, to jsme tam hrávali. No ne, to si pamatuju, jak jsme hrávali proti Zlínu, Spartak Zlín se to jmenovalo, hrávalo se tam u školy hokej, že já tam jich hrál, pluckal takové esa hromný a že to byli ve fotbalu, že i v hokeji, to byla povznesená taková, tam, to jsme tam, kolikrát jsme jim dali latu, no. To tady bylo hráčů takových kvalitních, ještě řeknu jména, Krejčí, Stařík, Pařil, to byli hráči, no, Eliášek, to byli hráči kvalitní, no. Jsme na to měli, no, tak jsme hráli s srdcema. Když jsme hráli, no, tak to bylo úspěch v Hrodině, když jsme vyhráli, ve Starém Městě, když jsme hráli, no. A tu dobu potom se Zlín, tam byl zima, tak stahoval ty lepší hráče, stahoval sobě na Zlín, a pak Zlín byl nahoře a my jsme tady hráli, co jsme hráli.
a ti šestí jsme byli, no. Těšilo nás vždycky, když se vyhrálo, to se tě těšili, že, ale jak to prohrajete, tak vás to mrzí, no. Hledáte, co jsme mohli udělat a co jsme neudělali. To bylo tak v 50. kdo se byl na vojně, 52, 54, no třeba v 56. roku možná, no. To se předpokládalo, že se máme vyhrát a měli nevyhrát, jsme prohráli, no. A přišlo, no, já nevím, dostali jsme, myslím, 5 kusů a dali jsme moc málo, 2 jenom. Tož to byla doba oproti dnešnímu, to se nedá přirovnat. Vybavení, to všecko, no. Když to dostala pukem, to jste to tam doma, to to uvázalo, otentovalo a za 3 dní jste hrála zase. To jsme jezdili autobusem právě, to jsme měli vedoucího pana Ryžova, který zajistil autobus, to byla Pragovka a to byla ze Vsetína jezdil Vaněk. Potom by měl pana Košuta, to si krásecky z Hovězí se to střídalo. To byly také závěje, že jsme tlačili jsme mezi Půchové, mezi Střelenku a Střelnu jsme tlačili, normálně vyletěli autobuse, koneňa tam bylo a šli jsme vedle a tlačili jsme autobus. Přijeli jsme. To bylo vždycky po půlnoci, když jsme nepřijeli, tak automaticky do práce měli ráno vlakem 6 hodin, o 17:30. No, zas vám ani nikdo nemazli, to jiná to neměli pochopení pro sport. Já jsem už skončil s hokejem a tak jsem chodil na hokej a fandil jsem. To jsme měli partiu, to jsme chodili určitě jako kamarádi, že jsme fandili, no. No to tady přišli Zlíňáci a ti to tady už ovládli Zlínáci, ačkoliv když jsme hráli, jsme jich dávali Laturicky, že? My jsme byli kluci, kteří jsme prakticky vyrůstali na Vsetíně, hráli jsme jako panou, tak jsme hrávali i hokej a byli jsme, dá se říct, tak všestranní sportovně založení. Jo? To jsem říkal, jak zbývá Rychoš Sacharů, jako Janošek, Mira, jo? Richter, Laďa v brance, no, to už je nás strašně málo. Jako. Potom až začali chodit už, to nás ještě trénoval Matěju, Jiří, jako, a já jsem končil v tu dobu v roku 76, 77, nebo 67, jsem vlastně končil, 67, v 64. jsem se oženil, 67. jsem končil, no a k nám začali už potom chodit tady z okolních vesnic, tam byli dobří kluci, tady byli z Lužné, byli tady z Ratiboře, takže se to ta soutěž nějak udržela. No a po odchodu Jiřího Matěju nastoupila tady éra jako po zvednutí ledního hokeje začali chodit ze Zlína, jako to byl Joška Langru jako a ostatní, Ivan Tesaříku. A ty už trénoval jako zlínský trenér. Vybavení bylo celkem na tu dobu slušné, jako, akorát nebyla taková péče, ne, jak je od dnešních hráči, jako, že samozřejmě. Jako, pravalo se to doma, zašívalo se to doma, protože kabiny nebyly tenkrát a dopřišel na zápas, tak se hrálo. Já jsem hrával ještě za té éry prakticky, co za nás hrával inženýr, pan inženýr Sousedík z Baníku Ostrava, že? To byli tady dva vynikající hokejisté i fotbalisté svým způsobem, ale ten starší prakticky hrával první ligu za Baník Ostrava, že? Ten, když přijel z Ostravy, tak ten se nepřevlíkal, ten přijel ve vázance, hodil na to dres a valil celý zápas, jako. Takže to bylo opravdu obětavý sportovec, byl to inženýr, vysoce vzdělaný člověk,
ale taky vynikající jako sportovec. Jako. Jeho bratr to samé, jako vynikající, bohužel už tady není mezi náma. Pan Holec, to je poslední jako vrstevník tady toho bývalého hokeje. Hrávali jsme Kralský Přebor, hrávali jsme celkem na špici, nikdy se nehrálo teda, že by se hrálo u záchranu. S tréninkama to bývalo horší, pokud byl Zlín a neměl zimní stadion, jezdívali jsme budovat do Zlína, až se ve Zlíně vybudoval zimní stadion, tak nás odmítli tam pouštět na tréninky, jezdívali jsme až do Žiliny trénovat, trénovalo se ve 2 hodiny v noci, ráno se přijelo do práce, na 6 hodin se musel do práce, žádná nebyla refundovaná mzda. Byla to jiná doba, hrálo se jiný hokej, byl pomalejší, nebyl zákeřný a byl rychlejší. A teď je rychlejší. Sponzor pořadu je Svět oken, největší regionální výrobce plastových a hliníkových oken pro váš spokojený a komfortní domov. Sponzorem pořadu je zásobování teplem Vsetín akciová společnost, váš spolehlivý dodavatel ekologického tepla. Člen skupiny MVV Energie.cz. Sponzorem pořadu je společnost JC Metal, tradiční český výrobce a distributor kvalitních upínacích nástrojů a svařovacích stolů.